nevím, jestli byl úplně dobrý nápad si vzít jenom dvě mikiny. Ale OK. Takhle v mokru. Ty králo, to jsem úplně nechtěl. No. A, já nechci být mokrý. Do hajzlu. To nebyla super dobrý nápad. Vyjíždět v tomhle, co mám na sobě. Do hajzlu. Fuj, to mám v držce, vole, tu vodu až.
krávo, ne?